Well, čekneme teda patch notes. Moc velký patch notes to nejsou, jo? To je důležité říct. Máme tady nějaký nerf na driver a popy do mezery. Popy do jungle. Driven zary na bot a Yumi na supporta. Buff na Caitlyn, Irelia, Jayce, Kai'Sa, Malphite a Tristana, Zoe. Což... Kognor dostal, easy. Já ještě byl, ty vole. Kogmaf je skoro unplayable, ty vole. Ten jediný, s čím se fakt dá dobře zahrát, tak je Slulu. Tak mrkneme, co tady je. Do nějaký úpravy, nějaký nový skiny. Bla, bla, bla. Prestige Cyber Hello Jaina. OK. Protože má i ty chromy. Nasus, Camel, Lucian. OK, OK, OK. More. Vyšel nám Udyr. Vyšel nám Udyr. To... Úplně upřímně to teď bude asi jako hodně spamovaný champ. Takže to bude asi něco, co budeme dávat do banu, aby jsme to nepotkávali. Jako skin na Janu, už nemáš všechny zas. Bo vlastně ty nemáš ten Victorious. Máme Caitlyn. Ta dostala... damage ratio na pasivce na headshotu. Je zvýšený. Vlastně on to asi půjde s ultimátkou. Si myslím, že se to bude zvyšovat tady to. Cítím buffy na Janču. Jo, by k***a mohli. Ale máme skidlenu tady. Jo, to půjde prostě levelem. Ale bude to přicházet někde. Nám úplně tígra. Ale tohle není tak velký buff, to není tak hrozný. A na ultimátku, damage is now increased by 0 až 25% based on current critical strike chance. OK, takže vlastně to o jednu čtvrtinu může zvednout damage, když máte 100% kritik, jestli to chápu dobře. Což už je větší buff, to už je lepší. Co si budeme, jako Caitlyn ultimátka, když jste nehráli letality, tak to za moc nestálo. Diana dostávala... Jo, nějaká úprava, OK. OK, takže na Ečku to zvýšili a na pasivce to vzali zase. Nebo... Vzali, nevím, jestli to není silný slovo vzali, ale... OK, jdeme tomu. OK, dobře. Asi tomu nebudu nic říkat. Dream dostal nerf. Q-based damage decreased. Dostal opět na každém levelu. Opět na každém levelu, což je... docela dost, tyba. To je docela dost. Protože to automaticky přepravuje opět 10, 15, 20. A je to dost, jako opět na každém levelu, prostě on to bude znát, vole, tohle. Bude to znát jako svině a pro mě je Draven furt jako unplayable champ, takže je to takový whatever, bych řekl. Irelka. Magic resisty nahoru, o 2 a armor grow z 42 na 47. To je docela dost, ten armor. Kdyby to bylo base stat, tak je to v pohodě, ale tím, že to je, že to každému levelem dáhodu, tak je to takový, ne, asi nechci. Jayce. Buff na Jayce, na kvěčko Ečko a tady, OK. Jak moc to je velký? Od tady o 10. Patnáct, 20, OK, a ještě 120 plus, OK, to je docela, na tom kvečku na hemru je to docela dost, honestly, je to docela dost, a na Ečko tam máme 8, 10,8, 13,6, to je taky docela dost, a ještě to je prostě, že z čepových hápek, takže to je docela dost.
Ale nemyslím si, že to runu typa Max má tak nějaký bývalý OTP, že se to donutí jako říct, že tak jako mohl bych si ho zkusit zahrát, ale jim to asi jako dá dost. Ale řekl bych, že to je tak huge, že by teď prostě každý druhý hrál prostě Jace. Kaisa. Plaza on hit base damage, takže větší damage na pasivce. Damage per potom stack before application. 1 až 12 místo 1 až 8, OK. Takže jako trošku deal, jakoby scaleuje teď ten damage. Což asi je to trošku vybalancovaný tím, že prostě to zvýšili na ten do té 12 a nejenom do 8. Ale no, jako, co chci slyšet, ty vole, Kajsa, teď to není úplně pick, který když vezmeš, že bys byl nadšený, že to hraješ. Damage per missile na Qčku. Zvýšili tam jenom APčkový přepočty. Nebo ten AP scale z toho. OK, Kajsa se teď AP nehrála, to víme všichni. Zpomal, hrála se teď hlavně AD Kajsa. Když už jste hrála Kajsa teda. Ultimátka, Shield. Shield je tam stejný. ADčka taky, jenom to scaleuje o 30% víc APčkom, což je docela dost, ale uvidíme. Myslím si, že AP Kajsa furt jako nebo ta hybridka, když se zahrála, tak to se asi jako ještě nějakou chvíli hrát nebude. Tak kdyby přišla něco na W, tak by se zase spamovala hybridka Isa. Ale v tomto případě ne, bohužel. Malphite. Passive cooldown decrease, W cooldown decrease, vyvrang, OK. Passive jak moc? 1 8 sekund, 8. Tak to není tak hrozný. To je tak hrozný, to je furt, to je v čilu, to je furt jako playable do toho, si myslím. Malphite to by to trošku v early pomůže, protože Malphite má docela jako špatný early. A delay tu, nebo do mid gameu to nebude tak hrozný. OK, cooldown 12 sekund na každém tom. To bych řekl, že v pohodě. Poppy, no pojď. Minion Monster Cap. Oh shit, to je docela dost. Two-dimensional cast on the reactivation. To je docela velký nerf, to je, nebo velký nerf, jako Poppy v jungle asi. Asi jako nic extra, no. Poppy do jungle. Zazdraví, až budou hrát na tomhle patchi i LEC a spol, tak asi už neuvidíme tak často. Prostě po jungle. Ale pravděpodobně, že se dostanou na tenhle patch v nějaký ty vole. Ale pravděpodobnost, že se dostanou na tenhle patch v nějaký blízký době je asi nereálná. Tristana. Q bonus attack speed increased. O 15 na každém levelu. OK, to je huge, to je actually huge. To je dobrý buff, bych řekl. Tristana malinký buff potřebovala. Uvidíme, jestli to je zrovna on. Yumi. Bonus movement skills less with AP, cooldown increased late game. OK, to je dobře. Protože spamovali všichni tu AP Yumi, že jo, čistě, kvůli tomu movement speedu. Bonus movement speed místo 6 2%. To je v pohodě. Cooldown je vyšší na heal, což je taky super. Už do early koukám. Jako je to jedno, jo, ty ho stejně budeš maxovat, když budeš na týme, ale je to nice. Zeri, QAD scaling decreased, WAD and AP scaling decreased. OK, tak to je docela hit. 8, 11, 14, 17. Jo, už to vidím. 100, 105, 110. Uvidíme, jak moc velký tato doba bude na Zary. Myslím, že furt bude playable. Uvidíme, jestli bude tak moc znát.
Já bych řekl upřímně, že spíš ne. A na dvojitém Bčku by to znát mohlo, actually, když na to koukám. Ale anyway, APZ se nehrála, takže to takový mech. Zoujím. By ale čem se jmenuje Also Drop. OK. W, tak to je docela huge, to bych bral jako docela velký buff. A trvalo jim to dlouho, jo, actually, tohle přidat. Takže dvojitý Včko od Zoe, když minion něco bude mít tu píčovinu, tak už to teď dropne, když to zabije někdo z týmu. Ale předpokládám, že to musí být fakt jako, že to někdo lázit, ne, že to nemůže, to nemůžou to být třeba minioni mezi sebou a tak. Sleepy Trouble Bubble. Respektive Ečko. Magic damage je tam increase, no to je i trošku scaling. Maximum pop damage je tam taky zvýšený. Docela o dost, actually. To je dobrý buff, já si myslím, že to by jako nějaký buff potřebovala, ale nevím, nejsem sobý main nebo hráč, takže... Buff for more skills, zero players. Jako, já jsem toho názoru, že za zero nepotřebuješ mít žádný pořádný skill, takže... Whatever. Even Shroud. OK. Dostávám malou úpravu. Řekl bych malinký buffík. A nic extra. Aram balance, bla bla bla, to nás nezajímá. Nic zajímavý tady asi není. Yes. To bylo to, že vypadá ostře. Strike Paladin Lucian, Strike Commander Camel, to vypadá pěkně. Prestige Cyberhill, že? Ojojoj, on čeká nás. Prestige Janna. Ajajaj. Jinak, většinou zajímavý, byly tam asi prostě za mě čepové, který nerf nebo buff moc nepotřebovali, ale není to nic přehnaného a uvidíme, no. Takže uvidíme, jak moc se to projeví in-game, jak moc se to zajíbe smetovat a tak dále. Jsem sám zvědav.